But you gotta be there for me too. O, něco tam je. OK, něco tam je. Něco tam je. Kámo, co tam je? Já chci spajka. OK, máme tam 399 coinů. A bliká nám tam item. OK, let's go, jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Yes! Oh shit. Máme tohletu co to vůbec je? Je to nějaký želatín. OK, nice, máme tady toho Squeaka, ale já jsem ho nechtěl. No nevadí, chtěl jsem Gina. OK, máme tady toho Squeaka a je to nějaký želé. Dobře. To vypadá třeba mega epicky, tak prostě hele, to vypadá pěkně. OK, padl nám Squeak, což znamená, že se nám opět zmenšily šance na legendu. Zmenšily. To je špatný. Ale co s tím můžu dělat, že no? Dobré. Máme tady dole toho Squeaka, někde. Jo. Nevěděl jsem, že mi padne, já jsem ho nechtěl, já jsem chtěl Gina. Ale OK. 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 Je to takové prostě bomby vodové, nebo co to má být. OK, takovýhle. Jo, taková chyba. Jo. Dobrý, OK. Boom, nice. OK. Wow. No, OK. Takovýhle, nějaký...
Okay. Boom. Nice. Dobře. Já myslím zase někoho třeba... Jo. Okej, dáme si Boa. A. With the